Já vás zdravím u dalšího videa. Minule jsme mluvili o mozku a dneska budeme pokračovat dál. Já jsem původně chtěla udělat tohleto video v celku, ale nakonec jsem se rozhodla, že ho rozdělím na dvě, aby nebylo moc dlouhé, takže budou to dvě kratší. Mluvíme o nervové soustavě a řekli jsme si, že nervovou soustavu dělíme na dvě části, na centrální nervovou soustavu a periferní nervovou soustavu, o periferní neboli obvodové nervy. Do centrální nervové soustavy patří mozek a mícha, jsou tvořeni šedou a bílou motou. Šedá jsou těla nervových buněk, bílá hmota jsou vlákna. A potom jsou to ty periferní nervy a u těch jsme si je rozdělili na dostředivé, to znamená senzitivní, ty, které přivádějí do centrální nervové soustavy informace z periferie, přivádějí informace z čidel, třeba teplotní čidlo nebo tlakové čidlo. A potom jsou to odstředivé nervy, které vedou odpověď k orgánům a vlastně ovládají nervy. Takže odstředivé nervy ovládají svaly, pardon. A ty odstředivé nervy dělíme na motorické, které ovládají příčně pruhovanou svalovinu, a potom autonomní, které ovládají hladkou svalovinu, nemůžeme je ovládat vlastní vůlí, a dělíme ještě na sympatikus a parasympatikus. Takže toto je to základní členění, no a my jsme zatím z toho základního členění mluvili o mozku, takže dneska nás bude čekat mícha, to bude tady toto video, a potom nervy, to bude ten zbytek. Takže mícha. Mícha tvoří provazec v páteřním kanále, tady vidíte, a tady toto máme, tady máme páteř, to bílé, a tady tohleto černé, uprostřed je mícha. Vidíte, že mícha nedosahuje až na konec páteře, ale končí přibližně u druhého bederního obratle, takže začíná od týlního otvoru, to je tady v těchto místech, navazuje na prodlouženou míchu a končí u druhého bederního obratle. Mícha dále pokračuje koňským ohonem nebo koňským chvostem, nebo ocasem, který to je vlastně takový jako soubor nervů, nervových nervů. Takže je to svazek nervů, který vychází z konce míchy. To je tady tato část. Tady máte ještě jednou, takže tady toto je konec míchy a tady toto je koňský ohon. Tady to samé, jo, zakončení míchy a tady to je ten svazek nervů, který odtamtud vychází. A to zakončení míchy je tady někde v těchto místech v bederní páteři. Jak vypadá mícha na průřezu? Ještě tady máme míšní obaly, takže stejně jako mozek, mícha má stejný počet plen jako mozek. Na povrchu je tvrdá plena míšní, pod ní, tady toto modré, jo, tady toto je tvrdá plena míšní, pod ní se nachází pavučnice, to je tady tohleto růžové, a to zelené úplně na povrchu míchy je měkká míšní plena. Mezi pavučnicí a mezi měkkou míšní plenou se nachází mozkomíšní mok. Takže tady v těchto místech se nachází mozkomíšní mok. Stejně jako v mozku se nachází mozkomíšní mok, tak i v míše se nachází mozkomíšní mok. No a teď se podíváme na to, jak vypadá mícha na průřezu. Takže když se podíváme na míchu na průřezu, tak uprostřed vidíme centrální kanálek. Ten souvisí se vznikem nervové trubice. Mám obrázek na konci, jak vznikla nervová trubice. No a kolem toho centrálního kanálku se nachází šedá hmota. My už víme, že šedá hmota mozková, že šedá hmota v tomto případě míšní, je tvořená převážně těly nervových buněk, takže jsou to těla nervových buněk, a tady to není úplně vidět, možná na dalším obrázku lépe, tak ta šedá hmota míšní má tvar písmene H. Takže tady toto je šedá hmota míšní tvořená těly nervových buněk. Vybíhá v rohy, tady tyhle ty štíhlejší směrem dozadu, jakože směrem ven z těla k zádům, tak to jsou zadní rohy míšní, takže tohle to jsou zadní rohy míšní, a tady tohle to dole jsou přední rohy míšní. V těch buňkách, které, nebo v těch tělech, které tady jsou, tak vlastně do nich, na nich končí senzitivní vlákna, to znamená, na nich končí vlákna, které přicházejí z těch čidel. Takže tady toto jsou vlákna, které přicházejí z čidel, nervová vlákna, která přicházejí z čidel, a končí na těch nervových buňkách, které tvoří šedou hmotu míšní. A z nich vycházejí vlákna motorická, která vedou ke svalům.
která ovládají příčně pruhovanou svalovinu, takže tu, kterou můžeme ovládat vlastní vůlí. Ta vlákna, která přicházejí, to znamená ta, která přicházejí z těch smyslových orgánů, a ta, která vycházejí, ta motorická, i když tam můžou být i vegetativní, ale zatím teda mluvíme jenom o těch motorických, tak se tady tato vlákna a tato vlákna se vlastně spojují a vytváří to, čemu říkáme míšní nerv. Těch míšních nervů je 31 a ještě se k ním vrátíme. Vlastně, když na to podíváme takhle, tak tady máme tu šedou hmotu míšní, která tvoří písmenko H. A tady toto jsou, tady přicházejí vlastně ty zadní provazce a nebo nervy ze smyslových orgánů a přicházejí tady do té šedé hmoty mozkové, vycházejí motorická vlákna, která vedou do svalu, a tady se nám ty dvě skupiny nervů spojují a vytvářejí míšní nerv. No, nicméně hnedka za chvilku po tom, co se spojí a vytvoří ten míšní nerv, tak hned vidíte, že se zase rozvětvují a vlastně inervují ty jednotlivé části našeho těla. Takže tu máme šedou hmotu míšní. No a kolem té šedé míšní hmoty ještě jednou tvoří rohy, přední rohy, zadní rohy. Zadní rohy jsou tady ty štíhlejší, přední rohy jsou tady tyhle ty tlustší. Tak kolem nich se nachází bílá hmota. Takže tady tohleto zbylá část míchy je bílá hmota míšní. Tady vidíme ještě na průřezu jednou, takže tohleto všechno je bílá hmota míšní. A my už víme, že bílá hmota míšní znamená, že tady vedou axony, že tady vedou neurity, že tady vedou prostě vlákna těch nervových buněk. A ten vlákna těch nervových buněk mohou být právě obalená myelinem, a protože myelin má takovou bílou nažloutlou barvu, tak i celková barva té míšní hmoty je prostě taková bělava. My rozlišujeme na míše tady tuto část. My už víme, že tady jsou zadní rohy míšní a tady téhleté oblasti, nebo tady vedou zadní provazce. Ty zadní provazce vedou, jsou to vlastně nervová vlákna, a musíte si představit, že jakože tady tímhle směrem je hlava a opačným směrem je konec páteře. Takže ty zadní rohy míšní většinou převádějí vzruchy z receptorů, takže to, co přijde z těch čidel, z pokožky, z tlakových, matových, nevím jakých, tak ta nervová vlákna vedou tyto informace z těch čidel tady v těch zadních provazcích, říkáme tomu zadní provazce, tady v těchto těch místech v zadní části míchy, vedou do vyšších oddílů buď míchy, nebo potom až do mozku. A tady tyto dráhy, které tady vedou, se nazývají vzestupné nebo také senzitivní dráhy, protože senzitivní z toho důvodu, že vedou ty smyslové informace. A možná to bude ještě tady srozumitelnější, takže tady v těchto místech jsou ty zadní provazce a vedou vlastně takto tou míchou ze spoda směrem nahoru do mozku. Jo, takže senzitivní vzestupné dráhy, zadní provazce vedou informace z receptorů do mozku. No a potom jsou tady přední provazce, to jsou tady v té přední části míchy, ty přivádějí impulzy vlastně pro vědomé pohyby, takže jako motorické, jo, vedou informace do příčně pruhovaných svalů. A vedou ty informace do té příčně pruhované svaloviny, tak vedou zase z opačné strany, takže z oblasti mozku ke svalům. Takže vedou informace zhora dolů, a proto jim říkáme sestupné. No a protože jejich cílem jsou svaly, kam přinášejí informaci o tom, který sval se má zrovna pohnout, tak jim říkáme také motorické. Takže sestupné dráhy nebo motorické nebo přední provazce, to je tady tato část míchy, nebo bílá hmota míšní. Tak, já myslím, že to hlavní o míše jsme si řekli a nervy si necháme do dalšího videa. Já jenom to ještě překlikám na zdroje, ať víte, z čeho jsem vycházela. Tak, takže tohle to jsou zdroje, kam se můžete podívat. Takže pro toto video končíme.